Ahoj, zdravím vás Gapa, takže dneska si vyjádřím teda s tou MG Fitman kauzou. Takže první jenom chci říct, že jsem fetčík a že mám špeky jako vleky a blechy na zádech a blechy na vlasech vlastně. A potom ještě, že vlastně jsem fatfuck. Já jsem typický Discord owner. A ještě k tomu právě, že jako MG Fitman je docela fit, no. Spíš jako MG Fitman, to se spíš jako, že já jsem MG Fitman a on je MG Fitman. Ale jinak jako to je docela stejné, protože jenom já vážím třeba tak 100 kg víc, ale jinak jako je to docela dobré, no. A k tomu projektu Gapa, no tak, jenom chci říct, že ten projekt vlastně nikdy nebyl projektem, protože já jsem tam vlastně jenom jakoby jedl donaty a vlastně jsem jedl vlastně jenom fast food a jakože tady tyhle věci, no, co se zapamatujte, protože tak právě, že ono to vůbec nebylo jako, že ten MG Fitman tam říkal, že jakoby to musím přehrávat, jakože protože jsem vůbec nezhubu, spíš jsem jakoby slousal, protože oni vůbec nepomáhali, jo? On tam říkal, že no tak ty si dáš toho Big Maca a vlastně potom budeš tlustý a potom z toho budeme mít content, jo? A vlastně jak tam bylo ten, jakože klik za ten rok, myslím, že nebo kolik to bylo, tak tam právě, že to vyphotoshopoval, mě tam tak to břicho tak nefoukalo, jinak jako vidíte, jsem jakože víc fat, jo, a kouřím jako fat, no, ale kdo ví, no, samozřejmě, protože ono to je docela jakože divné. Takže, ještě druhá část. Já jsem vlastně úplně debil, protože jsem no teda, co jsem to chtěl říct, takže vlastně, ona tam byla taková ta kouza, už jsem to vlastně říkal, no, a vlastně mě to, jakože karmely, nebo mě tam jakože cheeseburgery, jo, french fries a takhle, jako, a jakoby já jsem to se stloustal. A právě, že jsem ho potom žaloval, zabral jsem se od něho ještě 10 000, potom ještě jsem si vlastně na banku, kterou jsem si chtěl koupit, jsem si sebral 2 miliony, to mi nestačilo, takže jsem si vlastně já jsem to vlastně banku vykradl, potom jsem ji koupil, ale vlastně nechápu, protože tam potom, jakože venku, tak na mě stala policie a snajpři na mě mířili. A já právě vůbec jako nechápu, co se stalo, protože oni na mě začali střílet a oni stříleli do mého břicha a ona se to odrážela, jak mám ty špeky, tak ona se to odrážela a právě, že já vůbec nevím, co se to stalo, právě, že protože on jak se to odrazilo, tak on to zavilo všechny v tom okruhu a já jsem ho vlastně zdrhnul s těma penízama, protože MG Fitman je debil a nechtěl mi to pošťat, na nic, takže dám trošku vodičky samozřejmě, protože vodička na 100 let, samozřejmě se nebudu dávat, protože teď já to nebudu pít, no nic, takže, aby jsem to no, MG Fitman mě okradl o 2 miliony 10 000, protože jsem se to nějakou půjčil, ale vlastně ono to ani není okradnutí, protože on mě okradl vlastně, protože já jsem nemohl trávit čas se svou rodinou a nemohl jsem pohodě srát na záchodě, protože jsem sral činky a místo nových hoven a ještě k tomu, takže potom, ještě ten manager, jo. On je vlastně úplně debil, protože jak jsem byl na tom Clash of Stars, tak já jsem vlastně toho oponenta, oni tam říkali, že vlastně jsem tam nešel a že jsem nějak vymlouval, ale já jsem tam vlastně šel, akorát já jsem toho oponenta zasedl a on se udusil, a prostě on tam umřel, jo, na místě. A právě, že oni to potom jakože svedli na mě, jak jsem to neudělal, to bylo určitě někdo jiný. A potom vlastně potom se vlastně vymluvili, že no. Takže tady tohle je moje shrnutí, udělám určitě part 2, tady to je part 2, jo. Tady to je part 2, no, to bylo spustil, no nic. Takže, kurva, honí z té silnice, vole, smáte se přijel, no nic. Takže, já se dívám vlastně, že to auto se ještě pod mnou nepropadlo, protože ono to drží fakt, jo, tady něco křupe, jo, už z toho vyletělo se 10 šroubů, no a ještě a vlastně kola se zamáčkly, jo, no nic, takže to je něco vědější. Vypadně z té silnice, ty píčo, no nic, takže zpátky tomu.
Já se vlastně já se vlastně přiznám k tomu, že vlastně já jsem tlustý, jo, ale vlastně nic to není o tom, že vlastně já se nemůžu stát s mojí rodinou, protože ono to vlastně, ten MJ Fit má být debil, protože on v té odpovědi tak říkal, že on nechodil na tréninky, protože se musel věnovat své rodině, nebo že, no a něco takového. A vlastně on je prý debil, protože já žádnou rodinu nemám, já mám vlastně jenom McDonald's rodinu a moje teta, tak ona je KFCčko, a můj strýc je... Napiš do komentářů, jestli mám udělat part 2. Tady s šíleným Gapu se brzy rozloučíme, takže čau.